Krásný večer, tak já se ještě připojím předtím, než půjdu ven, protože jsem akorát dojela a zaparkovala jsem a řekla jsem si, že už je přece jenom 10 hodin, tak budu vysílat z auta, se tady nějak šikovně trošku přidržím. A bude to velice rychlý, protože mám za sebou velice dlouhý den, každopádně je tady úžasná mlha v Čechách. A já jsem právě si prodloužila cestu, protože jsem jela z Prahy. A jak byla velká mlha, tak jsem úplně přejela Pardubice. Takže jsem se to malinko prodloužila. Ahojky, krásný večer, jak se máte? Jak to, že ještě nespíte? Já už se teda těším, až zalehnu. Mám za sebou velice dlouhý den. Ale byl velice, velice takový prostě superový den. No, tak pevně věřím, že jste měli taky superový den dneska. Každopádně bych s váma chtěla pozdělit, když jako už se teda schystáme asi valná většina z nás spát, tak jsem s váma chtěla pozdílet něco, co mě hodně pomohlo na té cestě osobního rozvoje a celkově přepisu vlastně svých podvědomých vzorců. Možná některý z vás se nebudete úplně rozumět, o čem jako povídám, protože vím, že možná některý z vás nejste úplně ještě na té cestě, možná jakoby práce s vlastní myslí a tak dál, ale vím, že spousta jo, takže kdo si z toho má vzít, co jakoby chce, tak si může vzít, takže to nechávám na každém a vždycky si vemte to, co se vám fakt hodí, protože třeba vykládám úplný nesmysly, takže nikdy nevíte. A vždycky si z toho prostě vemte, co se vám líbí a co se nelíbí. A přesně takhle to dělám vždycky já, když různě koukám na videjka a vstřebávám vlastně různé vědomosti. Pardon. Tak vlastně si z toho vždycky beru to, co se mi prostě zrovna líbí a co se mi nelíbí, tak to prostě neberu. No, ale chtěla jsem vám říct, co mě hodně pomohlo celkově na té cestě uvědomění, co se týká vlastně nastavení naší mysli a jak vlastně naše mysl funguje. Tak vlastně my, když jsme se narodili, tak vlastně rozum jsme neměli ještě. To je taková ta, se tomu říká, jako vědomá část naší mysli. A rozum nebyl, to asi víte, že? Protože přece děti nemají rozum z toho, že když šáhnou na vařič rozpálený, takže se spálí. Takže dává smysl, že jako děti jsme neměli rozum. To znamená, že v té době, kdy jsme se narodili, zhruba do toho 6. 7. roku našeho života, tak v tomhletom období je naše mysl jako taková trošku houba. Že to všechno, co se prostě děje, kde vyrůstáme, v jakém jsme prostředí, co je nám říkáváno, tak to se prostě všechno jako nasáváme to do sebe. A lépe řečeno, možná si to dokážete asi líp představit na tom, že to je něco jako kazeta. Asi pamatujete si, byla kazeta, nebo jak to dřív fungovalo? Jenom se to řekne česky. Takový to, že prostě zapnete ten čudlík a to, co vy jako povídáte, tak ono se to jako nahrává. Jo? Dává smysl, o čem mluvím? Takže si to takhle představte, že vlastně v tom období, kdy my se narodíme, tak vlastně je ta kazeta v té fázi toho, že zapnete čudlík a všechno, co se děje, co se prostě odehrává v tom životě toho dítěte, tak se nahrává na tu kazetu a potom se to jakoby otočí a pak se to přehrává zpětně. To znamená, že vlastně na tu kazetu jsou nahrané různé prostě záležitosti, už jenom i to jsou situace, které prostě lidi poznamenají v životě, už jenom když třeba, nevím, chtějí zmrzlinu a rodiče jsou zrovna naštvaný na to dítě, že udělal něco špatně, tak mu řeknou, že zmrzlinu nedostane, protože se to dneska nezaslouží, ale už jenom to, že vlastně užijou to slovo nezaslouží, tak ta podvědomá mysl je taková trošku zvláštní v tomhletom a ona se tam zapíše to nezaslouží si. A mimochodem, to si myslím, že valná většina z nás, vlastně ono se to duplikuje, že na ty generace, tak to má valná většina z nás. O spousta lidí sabotážuje svůj vlastní úspěch, protože má v sobě nahraný na té kazetě tady tenhle ten program toho, že se to nezaslouží. A tam toho je ještě hromada jako dalšího. To znamená, to jsou ty důvody, proč lidi chtějí něco, mají nějaký cíl, něco chtějí, ale na druhou stranu se jim to vlastně neplní a neděje, protože ta práce té kazety, toho našeho podvědomí je, aby nám vlastně zrcadlil a zprostředkovával to, co my tam máme nahraný. Jo? Takže naším úkolem a cesta osobního rozvoje, o čem třeba možná teď těch 21 dní tady té výzvy, abych překračovala zase ty svoje další možná strachy tady z toho všeho, a dostala se dál, tak asi možná se můžu zaměřit třeba na to, protože tady to mě hodně baví, ale je to právě o tom, že taky já se dám prostě 21 dní a těma 21 dněma vytvořím i nějaký určitý i návyk nový
a potom se to vlastně i na tom podepíše. Ale jde o to, a pak možná víc vám bude dávat smysl, o čem jako mluvím. Protože vlastně ta cesta osobního rozvoje není, jak jsem včera, myslím, že jsem to včera zmiňovala, že jako jen tak nějaký pozitivní myšlení a blá, blá, blá. To úplně není jako ta podstata toho, ale jde o to, o tu pointu, jde o to jít k tomu zdroji toho celého problému, nepotlačovat vlastně ty příznaky, ale jít vysloveně k tomu zdroji, k té příčině a tam to vyřešit. A to je právě v tom podvědomí. A tam si tady ty věci přepsat. To znamená, jestliže mám v sobě tady ten vzorec, přesvědčení, program, paradigma, podvědomé programy, podvědomé vzorce, myšlenkové vzorce, každý tomu říká úplně jinak, ale je to furt to stejný, tak vlastně já potřebuji tam a tam to potřebuji přepsat a jestliže tam mám, já nezasloužím si, tak vím o tom, že tady to je můj nějaký program, který mě v životě neslouží, takže si ho přepíšu a jednoduše pak se mi to bude v tom životě jinak zrcadlit. No a co jsem vám chtěla říct, tak právě večer před spaním, a tady o tom bych mohla povídat asi několik hodin ještě, ale já už půjdu tady na tu pointu, jak jsem nazvala to video, tak vlastně před spaním tím, že možná to i znáte, že jo, večer to cítíte, nebo i ráno vlastně, když se zbudíte, tak kolikrát i to lidi říkají, jakože, že si třeba, já nevím, potřebují dát kafe, aby se jako probrali, aby začali jako myslet. No a jde o to, že vlastně ten rozum, ta vědomá část se vlastně probouzí tak nějak jakože chvilku potom teprve, co my se probudíme ráno a teď večer právě, už to taky určitě cítíte, už vám ten rozum trošičku odchází a jde o to, že má velkou roli, na co myslíte. Na co myslíte a co si třeba i možná pouštíte před spaním, jestli koukáte na televizi, na třeba ne úplně zrovna pozitivní nějaký filmy nebo zprávy nebo něco v tom smyslu, tak ono se vám to tam všechno nahrává a v ten večer tím, že ten rozum jde tak trošku jako už vypíná, tak o to snáš se to tam dostává a tím se vlastně pořád do kolečka utužujou ty programy v tom podvědomí a jak jsme si řekli, to je přesně ta kazeta, která nám potom tady to v tom našem životě má za úkol přehrávat a když to takhle furt budeme opakovat a opakovat a opakovat, furt prostě to stejný, tak tím pádem furt budeme mít ty stejné výsledky. To znamená, ono není možné ve finále dělat stejné věci a očekávat jiné výsledky. Proto se spousta lidí nikdy v životě nedočká jiných výsledků, když dělá furt ty stejné věci. Ale v té mysli to jako dost začíná, jo? Takže já bych doporučila, a možná to je taková výzva ode mě pro vás, zkuste si dát na 21 dní výzvu sami pro sebe v tom smyslu, že si před spaním dáte normálně ideálně sluchátka klidně, nebo možná někomu to vadí, mě to třeba nevadí, já jsem se naučila spát na zádech, že jako na boku výjimečně si lehnu, ale spím na zádech, takže já mám sluchátka v uších a nemám to úplně pravidelně každý jeden den, to zase neříkám, tak nějak podle toho, jak to cítím, jak to vnímám, ale už to mám zajetý zvyk a dělám to intuitivně, ale vy z vás, který třeba s tím úplně zkušenosti nemáte, nikdy si to nedělali, tak si dejte tady tu výzvu, že teďko na 21 dní, každý jeden večer si pustíte nějakou, na YouTube si najdete třeba nějaký, já nevím teda, jestli meditace vám budou úplně vyhovovat, když třeba vůbec nějak s tím nejste úplně v souladu, ještě možná, ale někteří z vás ano. A ti z vás, který ano, tak to je taková taky výzva pro vás. Dejte si to na 21 dní. Mám třeba je pěkná meditačka, meditace před spaním se to jmenuje, nebo já nevím, něco, na YouTube je toho šíleně moc, anebo afirmace. Najděte si různé afirmace a tady tohleto si puste na 21 dní, každý jeden večer, a za 21 dní pak schválně spozorujte, jaký budete pociťovat určitý jako rozdíl v tom. Už jenom v tom, jak se třeba ráno budete probouzet, jaký budou vaše pocity. A těžko říct, u někoho to bude třeba jako fakt poznat, anebo ten člověk to prostě procítí dost rychle. U někoho možná třeba ještě úplně ne, třeba tam bude jako potřeba víc práce, protože tady to je jenom takový pidi kousíček určitý aktivity, ale má svůj smysl, má fakt jako velký význam, protože tady tou cestou si můžete pomoct právě ty nezrovna nápomocné programky, které v tom podvědomí jsou, tak už tam s nima prostě začít pracovat. Takže ti z vás, kteří mimochodem s tím máte zkušenost, anebo já vím, že tady koukají i holky, co vím, že na sobě pracují, tak holky, já bych vás poprosila, jestli můžete třeba i dát svoje tipy, anebo třeba odkazy na to, co posloucháte vy a můžeme se vzájemně nechat inspirovat, protože vím, že každý to má nějak. A tady to je něco, co teda mě osobně jako hodně, hodně moc posunulo, protože dost dlouho jsem jela v kuse,
Teď už ne úplně, ale tak nějak, jak říkám, jak to cítím. A vy se jenom potřebujete najít to něco, co vám bude vyhovovat. A co já teda osobně jedu jako pravidelně, já to mám teď spíš jako naopak, že když jsem v Egyptě, tak se to až zas tak nepouštím často, ale spíš v Čechách. Třeba dneska vím, že se to pustím tady, jak jsem v Čechách. Ale zase naopak v Egyptě moje pravidlo ráno, když stávám, tak hnedka aktuálně mám v uších Tonyho Robbinse, takže od něho čerpám tu energii a ty programky. A když jsem tady v Čechách, tak si to pouštím zase na večer a pak ráno podle toho, jak zrovna co a jak dělám. Ale má to svůj velký smysl. Takže doporučuji si třeba tady tu výzvu takhle vyzkoušet a uvidíte, jak to sami pocítíte. Luboš poslouchá kebe, super. Tak jo. A Romča si pouští meditačku, OK, ode mě. OK, já asi víte, co já udělám, já připravím nějaký, já jsem přemýšlela nad tím, že bych právě připravila asi nějaký afirmace, ale na YouTube fakt najdete spoustu afirmací. Můžete jít teď na YouTube a jukněte tam na afirmace. Afirmace jsou, možná to někdo neví, co to je afirmace. Afirmace vlastně je opakování pozitivního, krátkého souvětí pozitivních slov, kdy vlastně se to právě člověk opakuje. A abych vám pravdu řekla, já jsem na začátku nechápala afirmace. Já jsem říkala, co to je za nesmysl si tady opakovat nějaký pozitivní bláboli. Doslova fakt jsem se to takhle jako myslela. A vůbec jsem tomu jako nechtěla, nebo nějak se mi tomu nechtělo jako rozumět v tom prvopočátku a přišlo mi to trošku jako postavený na hlavu. Ale pak, kdo mě zase v tom pomohl, tak mě v tom pomohl John Kehoe. Protože ono se furt mluvilo o afirmacích, afirmujte si, ale jak si můžeme afirmovat a přesně tady to jako do sebe nějakým způsobem programovat, když tomu člověk ještě nevěří. Protože vy, když tam v sobě máte naprogramovaný pravý opak, tak vlastně z toho podvědomí vychází vaše víra, vaše přesvědčení o něčem. A když jste o tom přesvědčený, že to je tak a teď si máte říkat pravý opak, tak vám to přijde jako nesmysl, stejně jako mě, že? To znamená, Joe mě pomohl v tom, že vlastně není pravda, že byste afirmacím měli věřit. To se učí dost, i v knížkách je to celkem zmiňovaný, ale není to pravda. A vlastně, když to pak uvedete do praxe, tak se vám hodně uleví a zjistíte, jak vám to bude nápomocný, že tomu vlastně věřit nemusíte, protože vy tomu začnete věřit až teprve, když to budete opakovat a vlastně přehrajete tu pásku na té kazetě a ona vám pak začne přehrávat ten nový program. Jo, dává smysl, ale od samého začátku těm afirmacím prostě ani není možný věřit, když to tam ještě v sobě máme opačně naprogramovaný. A tady ty afirmace by měly být od toho, aby vám to pomohly ten program přeprogramovat. To je ta celá pointa, takže afirmacím nemusíte věřit. A jenom jde o to, to dělat furt, opakovat a pak najednou, jak říkám, se vám to tam přehraje a ta kazeta bude mít prostě jiný program. Jo? Takže mějte se krásně, ahoj Páj, mějte se krásně, ahoj Aničko, přeju krásnou dobrou noc a napište, jestli jdete do výzvy, když tak a můžeme to, a pozdílejte, co rádi posloucháte. Louise, hej, mimochodem, sebeláska, velice důležitý, krásný, děkuju Páj za připomnutí. Tady to je přesně, to videjko najdete na YouTube a to je fakt hodně dobrý a třeba i tady tohleto je dobrý si pustit na noc. A to máme všichni, sebeláska. Zapracovat na té sebelásce, tam to všechno ve finále i začíná. A tady to, když si pustíte na noc a budete si to pouštět každý jeden den po těch 21 dní, já vám garantuju, že už tam něco prostě člověku cítí. Jo? Takže dobrou, papa!